položte se na záda a jenom se uvelepte, klidně pokýváme ze strany na stranu, jenom jemný takový pohyb, jenom spíše to o tom, aby jsme si uvědomili naše záda a aby jsme hezky rozprostřeli celá záda na podložku. Pojďte se zhluboka nadechnout a vydechnout s otevřenými ústy. Klidně můžeme nechat jemný pohyb, anebo můžeme už pohyb zastavit a jenom navnímat nádech nosem, výdech pusou. Klidně můžeme vydat i zvuk při tom výdechu, což je velice prospěšné právě pro relaxaci. Tělo to uvádí do relaxace, do relaxačního stavu. Rozvibruje to hlasivky a celé vlastně tělo, které pak pomalinku začíná, navozuje ten stav té relaxace. Dáme si nohy ze široka, možná i více jak na šířku boků, zase, aby nám to bylo příjemné. A pojďte pravou nohou začít, jako když jezdíme na kole. Spojte ten pohyb té nohy s nádechem a výdechem. Pojďte nádech a výdech. Nádech a výdech. Nepřizpůsobujte dech tomu pohybu, ale pohyb přizpůsobte délce vašeho nádechu a výdechu. Zkuste pomalu a jemně prodlužovat váš výdech. S každým dalším výdechem bude výdech malinko delší než ten předchozí. Můžeme změnit i směr, jenom jemně, zase kroužky na druhou stranu. Potom zastavíme a jenom uděláme pár kroužků v kyčli. Zkuste si nechat stále páteř na podložce, aby se moc nekývala, i celá záda, aby byla rozprostřená na podložce. A vyměníme nohy. Než začneme tou druhou nohou, pojďte si jenom opřít chodidla o podložku. Pevně chodidla do podložky, nezvedám vůbec páteř, nechám páteř na zemi. Opřu chodidla o podložku, uvolním. Znovu jemně zatlačím chodidlama do podložky a zase můžete tento pohyb, nebo vlastně jakoby jenom to tlačení těch chodidel, spojit s nádechem a výdechem. A jedeme na kole druhou nohou. A zase spojíme ten pohyb, nádech a výdech. Můžete si s tím jakkoliv hrát, klidně můžete s výdechem přitahovat nohu a s nádechem oddalovat. A zase ten pohyb jenom přizpůsobuju tomu nádechu a výdechu, délce našeho nádechu a výdechu. Pozor na bradu, aby nešla vzhůru ke stropu, jemně ji přitáhnu k hrudníku. Znovu můžu zastavit a jít na druhou stranu. Jenom cítím, jak se uvolňují bedra, pracujeme s iliopsoásem, který bývá zkrácený, právě cítíme tahnutí v bedrech až bolesti. A můžeme kolenem buď kroužky, anebo osmičky ležatý a zase zkusíme zjemnit ten pohyb. My jsme zvyklí hodně spěchat, pokud třeba tu sestavu děláte večer, tak jsme taky rozjetý a my se potřebujeme uklidňovat. Takže pokud začnete máchat tím kolenem, tak jenom se zastavte anebo zjemňujte ten pohyb. Vnímejte délku nádechu, výdechu a prodlužujte výdech. Pokaždé další výdech je malinko delší než ten předchozí. Položíme se na podložku, rozprostřeme na ní záda, uvědomíme si naše bedra, aby nebyla prohnutá, ale zároveň je netlačíme násilím k podložce.
Uvědomíme si i naše lopatky a prostor mezi lopatkama a celou hrudní páteř a malinko přitáhneme bradu k hrudníku, abychom neměli zakloněnou hlavu v krční páteři. Ruce si můžeme dát na bříško nebo podél těla, podle toho, jak je vám to příjemný. Nohy opřeme o chodidla, pokrčíme kolena a pojďme jenom nadechnout nosem a vydechnout pusou. Uvolníme, jenom procítíme, jak se s tím dlouhým výdechem uvolňuje celé tělo a začnou se povolovat svaly na zádech. Ještě jednou klidně nádech nosem a výdech pusou. Tak. Zase si srovnáme záda, tak aby se nám dobře leželo, tak aby byly opravdu záda rozprostřená hezky na podložku a přitlačíme jemně chodidla do podložky. Chodidla tlačíme do bodu tady pod palcem, pod malíčkem a pod patou. A jenom pěkně rozprostřeme i prsty a zkusíme najít tady tyto 3 body a zatlačit chodidla do podložky. Jakmile najdeme tady ty 3 body, dejte si kolena na šířku boku, jo, aby nebyla kolena k sobě, nebo aby nebyla kolena příliš od sebe, ale tak, aby byla na šířku boků a zatlačíme těma chodidlama do podložky. Jenom úplně jemný tlak a jenom zatlačím a povolím. A opět zatlačím a povolím. Můžete začít sledovat, co to dělá s vašima svalama na nohách a co to dělá i s vaším pánevním dnem. Jemně tam dochází k aktivaci pánevního dna a zase k jemnému uvolnění. Můžeme s nádechem povolit, s výdechem malinko zatlačit chodidlama, nádech povolit a výdech zatlačit. Klidně můžeme zase přidat výdech pusou, ale jako když sfoukávám svíčku. Nádech povolím, výdech zatlačím, zakulatím rty, jako když sfoukávám svíčku. Zkuste dlouhý výdech. Povolíme, uvolníme. Klidně si můžeme dát na chvilku chodidla k sobě, kolena do stran. Taky krásně tímhletím uvolňujeme celé pádem dno a i bederní část zad. Na toto cvičení budeme potřebovat overball, který si spíš sfoukněte, tak aby byl spíš vyfouknutý než nafouknutý, aby prostě byl měkký. Položíme se na záda, pokrčíme kolena a ten overbálek si dáme pod zadeček nebo jakoby na kostrč a jenom ruce podél těla a jenom se pokýveme na tom overbálku ze strany na stranu. Je to úplně perfektní cvičení na uvolňování pánevního dna. Úplně pocítíte po pár zhoupnutí se na overbálku, jak si to pánevní dno úplně vrní, ty svaly, jak se krásně uvolňují. Můžete pocítit i uvolnění v bedrech. Můžete zůstat potom na místě, malinko se zatlačit chodidlama do podložky, neprohýbáme se v bedrech, ta bedra jsou jako v neutrálním postavení, pohlídáme si ramena, že je nemáme od uší, hezky je povolíme a zase na chvilku můžeme pohoupat. Můžete houpat ze strany na stranu nebo dopředu a do zádu, taky velice prospěšné. Opravdu krásně to uvolní pánevní dno a můžete potom pocítit i uvolnění vlastně v bedrech a možná to uvolnění půjde až do ramen a do nohou a krásně se rozprostře podél těla. Nezapomeňte dýchat, nezapomeňte prodlužovat výdech, klidně s otevřenými ústy, nádech nosem
nebo nádech nosem a ústa do písmenka U. A zase můžeme pohoupat ze strany na stranu.